Tak, já to natáčím teďka, jo. Pokusím se nezabít při tom. Aha. A co budete dávat? Tak, to má... No krásný, fakt krásný, super. Je. Jste dobrý, to my to vypínáme ten zvuk. Tak, teďka mám jít kam. To, to prádlo tady bylo, nebylo, že? Já ho dám zase tam, jo. Já takhle to počkám. Až to uschne, tak to bude. To je tady i povlečení. Krásný. To je úžasný. Já, to je fakt jako... To si myslím, že někdo ocení. Ještě jsem to přijala nafotit a natočit. To bude daleko líp se nabízet. Jak chcete? Tady, jo, tady sklo je rozbitý, koukám. Já tady budu zítra se měnit ze skla. Tak jo, tak to je dobrý taky. Tak, když tak se schovejte do toho pokoje ještě, já jdu na tady, já jdu tady do koupelny. Co? Nevím, kde se tady nosí. Tady byl bohužel ten debil, tady měl tohle modrý a my jsme to zapomněli vyměnit. Víte. My dvěku budeme tady a já dám na jo, stranu. Jo, jděte zase když tak tam. Já dám na stranu. Já dám, jo, jste, už jsme to zvládli. Jo. Tady to je škoda, že tady ta kytka hrozná.